Objednali jsme letenky, tobě se narodila žena a cestujeme do Mexika. Mně se narodila žena a cestujeme do Mexika, velmi dobré. Mm-hmm. To jsem pedofil, kurně. Tobě se narodilo Mexiko a cestujeme do ženy. Aha. To víš co, každý chlap by měl za život postavit syna, zasadit barák a postavit nebo splodit strom. V takomto poradí na tom pracuješ aj ty, jo? Mhm. Tak no víš co, to je jako random lootbox, protože si to pořadí můžeš přiřadit random a mít o to záživnější život. Jaký jsou ty mikrotransakce ve Far Cry? Hej, já jsem jich vůbec nepozeral upřímně. Dobře děláš asi. Já jako já, aj keď jsou v nějaké hře, tak já to většinou vůbec nesledujem. Ale myslím, že akurát jako můžeš si tam koupit nějakou tu výbavu, ale dá se zohnat aj normálně, ale tak mikrotransakce jsou ze základu píčovina, takže tam vůbec nemuselo být. No tam nemáš kontakty jako naše charaktery, co tady získávali od té slečny, ty bouchačky. A počkej, to už jsme rovnou v nemocnici, jo? Mhm. A do prdele. Tak co, máš vybraný nějaký jméno pro toho malýho? No teraz bude hlavně úplně vymletý z ovládania. Přesný jméno, SVK, příjmení, Frankenstein. No dobré, čo tu můžeme robiť? Hej, káva. Nie, tak to... Franku, to by se právě narodilo děcko, tak... Přijde mě to vtipný, že tady zdržujeme, koukáme se na noviny, pijeme kafe. Viděl jsi, jak nenápadně tam můj týpek dal tu knihu? Já jsem koukal, no. Já si myslel, že se mal opýtat sestričky, že kde je moja žena, ale tak hej. We're twins. Já jsem našel dvojčata. Já se opýtám toho týpka, kterému je zle. What's so cool about that? I don't know, having someone looking exactly like you could come in handy. Like how? You know. If you do something bad, you can blame it on the other one. Ten tvůj chlápek zní docela vyděšeně teda. That's exactly what she does all the time. No, I don't. Ale když tak na ně koukám, tak to spíš vypadá, jako kdyby měl zápal švindlu. At work. Bet you get a nice insurance claim out of that. Hey. What are you saying? You heard me. Týpek tu totálně podjebá a pojistil mu. Neboj, myslíš si, že já mu dám pokoj? A? Hej, našel jsem něco. Našel jsem něco. Hned se přidám, počkej, já musím jenom tady trošku osmáhnout týpka. Fuck you. Fuck you. Už jdu, vydrž. Šiva! Už jdu, ševo. Come on. To je důležitější než malý narozený dítě. Já upřímně vůbec nevím, co jdeme hrát a jak se to hrá. Musíš mít 3 v řadě, nebo 4. Ježiši Kriste, čo? Vodorovně, svislé nebo diagonálně. Oh my fucking god, tak to... Ne, to je příliš na mě, sorry, jako. Tak si vyber. Franku, já taky nejsem ten nejchytřejší člověk pod sluncem, jo, takže neboj. Prdele. Franku, to, než my se k tomu dostaneme, tak tvůj syn bude mít už 5. narozeniny. Ježiši Kriste, jak? Tvůj syn už pomalu jde do důchodu, než my se odsaď vyprdelíme. Počkej, ale ty teoreticky dáš tam, čiže to není dobrá... Fakt, já jsem už prdeli teraz. Ne, tohle není. Je prakticky jako XCOM 2 multiplayer. To prdele. To si kurva, myslíš, že já ti takhle rychle skočím na špek? To je příliš hardcore. Neee. Počkej. Franku, upřímně, kam se hrabe Far Cry? Podle mě tohle je ta nejvýbušnější herní záležitost roku 2018. Aha! Myslíš si, že má moje bech? Sakra! Já jsem doufal, že posloucháš moji kritiku Far Cry. Neopovaž. Fuck! Neříkej něco, mám dělat, Franky, neříkej něco, mám dělat. Jsme parťáci, ale všechno má svý limity. Aha! Co kdyby tohle byla celá 30-minutová epizoda? Myslíš, že by nás lidi měli rádi? Ne! Ty jsi mě zkazil můj plán! Hele, uvědomuji si, jestli nevyhraje ani jeden z nás, tak to bude... Tak to bude tak šíleně antiklimaktický. Víš co, upřímně lepší než remíza. Počkej, ještě na tu navěšte sranda. Jsem to dal úplně náhodně, já jsem pozeral na úplně něco druhého. Já ani nevím, jak jsi vyhrál dotej, takže... Já těž ne. Pojď, tak to je na torta prdel. Tvůj synek už je tak starý, že má osteoporózu. Počkej, čo je tohle tu? Tomu se říká vejtah. Možná jsi o tom už někdy slyšel? Hej, počkej, kde jsi mal ty dvojičky?
Tamhle. Běž tam, tam, ano, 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 ano. Já jsem se těž prosprát s dvojičkami. Hello? Tam naproti, ta růžová a modrá. Ale prd, nikam nejdeme, jdeme tu obtěžovat dvojičky. Já jenom zjišťuju cestu, neboj. I don't know, they seem pretty straightforward to me. Oh, hi. Are you my doctor? What makes you think I'm your doctor? You both look very ill. Well, aren't you? No, but I'll take it as a compliment. Then where is my doctor? I don't know, but you need to find him, and fast. Tenhle můj chlápek je zmatený jako Maďar v kukuřici, Franku. Hej, těto dvě se tu hádají, která je viac senzibilná na bolest. Pojď jich kopnout obě dvě do hlavy, nech to zjistíme. Počkej, bouchačky máme vlastně v autě, co? Že bychom to vyzkoušeli trošku drsnějc. Do kolena. No, můžeme to zakecat, že jsme dělali neurologické vyšetření, jako když ti neurolog bouchne kladívkem do kolena. Stay away from me. I'm contagious. You are. Stay away from me. Brinku, Brinku, to je pacient nula v zombie apokalypse. Pojď ho zastřelit, běž pro boukačky. I had a friend who was a hypochondriac. I'm not a hypochondriac. You're not? Oh well, actually your face is pretty swollen. What? To mě zaujímalo. Are you serious? Looks bad, man. Oh my god. Měli bychom ho popravit na místě. Míru milovně usmrti. Jsi mu typko i fakt povedal, že vyzerá zle. Tak vyzkušám já. My arm is broken. No, it's not. Why can't you be more understanding? I'm trying. No, já bych mu jednu takovou vlepil. Yeah, because you are. I just can't help that I'm in pain. Sorry, but it sounds to me like you're just using this as an excuse to whine. Sir, with all due respect, we are having a private conversation. Oh, you call that a conversation? Oh my god, thank you. No problem. Wait, you're on his side now? Franku, já jsem tady asi rozhodil další manželský pár. A já myslím, že už bychom měli přestat s těmito rozhovory, protože to je strašně velá rozhovorů. Pojďme, pojďme za mojou manželkou. Počkej, tohle chlapek má zlomenou ruku, tak mu zlomit tu druhou a pak můžeme jít. Počkej, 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 já se opýtám sestřičky, že kde je moja žena. Já už jsem to zjistil, musíme vytahem. My wife just had a baby. Oh, congratulations, sir. Thank you. So, which way to the maternity ward? Just, take the elevator to the top floor, and then follow the signs. Thank you. Madam, toho idiota za mnou si nevšímajte. Děcku, už je tak starý, než jsme tam došli, že už je jednou nohou v hrobě. Ty ale fakt už radšej, zase zdržuješ. Měli bychom jít, no. Wait. Oh, shoot. Okej, okay, Franku, ty ho uškrtíš, já ho procpu nahoře výtahovou šachtou, jo? Ne, ty ho chytíš, já ho oprcám. Teda, chcem povedať, omráčit. Chceš další dítě, Franku? Tak to funguje, že jo? No, I don't think so. Okej. Whatever. Měli bychom se rychle domluvit, kdo ho uškrtí. Ale tvoj týpek ho už šel zabít. No tak jako ne, snad. My jsme kriminálníci, hele. Já fakt jsem rozhodnutý. Fakt jo. Franku, protože když ho nesejmeš teďka, tak to někomu řekne a budeme mít velký problém. Ježiši Kriste, proč to robíme? Protože buď to ten problém můžeš vyřešit teďka, nebo pozdějc. Mám taky pocit, že tvoje řešení problémů vyvolá ještě víc problémů. Ale minulý dvě jsme udělali po tvým, tak teďka jdeme po mým, jo? A tak popravdě, chcel jsem vidět, jak mu někdo přijebe. Když už jsme nemohli zmlátit ty nebohý lidi dole. Vyskoč! A udělej salto! Oh, rakovina, okej, okay, pohoda. To myslím, že pak proti kouření člověk nemůže nic namítnout, no. Franku, čo pre boha, Franku, čo si to pre boha našiel, neviem, ale mal by si, hej, počúvaj, mal by si za ňou ty, pretože osobne si myslím, že ty by si jej povedal nejaký poriadny odjeb. Franku, Franku. Jo, idem, idem. No počkaj, jak to mám robiť? A nesmíš přepadnout.
chudák děcko, za taťku má totálního idiota. Počkej, já jsem si nevšiml ten meter dole. To je napínavý normálně. Víš co, my si ještě zlomíme záda a budeme tu nemocnici potřebovat, to je to nejhorší na tom. Ježiši Kriste! Ale ty jedeš teda. Sorry, but you don't look too good. You okay? Well, aren't you Prince Charming? As a matter of fact, I'm dying. Všichni umíráme, madam. Seriously? Yes. Shit. Damn, I'm sorry. Well, maybe next time you'll sing twice before you open your big mouth. Tak tě rozbila. Co z nás stali nějaký procitlivělí lidi? Hej, stane se, že já se s ní můžem porozprávat, ty jich můžeš zhodit. Všem říkáme, jdeme do hajzlu a najdeme někoho s rakovinou a najednou jsou z nás andílci. Bulb's blown out. It's the third time this week. Problem with the wiring? Nemci podkopnout ten žebřík. Já vím. I think it's a ghost. Ani nevíš, jak moc. What? Don't listen to him. Ty vole, ale já bych se kopal toho týpka do ryti, jak tam stojí. Taky mě to napadlo. So? It's not a ghost. You need help. Yep, I do. I really need to get shit-faced. Yeah, good luck with that. Thanks. Jo, jo, duchově, já můžu být nebezpečný. Čekej, hele, telka! Chci se podívat na instruktážní kazety o tom, jak být dobrý otec? Ježiši Kriste, to tam můžeme vážit, že se jde obit dva, ja? Jsou tady dva sloty. Kriste, pane. Jsou tady dva sloty. Trápná chvílka. Hej, to je přistání na měsíci, to je to, co J.J. Abrams sfalšoval. Ty vole, to je dobrá blbost, že jo? No je, protože všichni víme, že země je placatá, že jo? Jenom idioti si myslí, že to je koule. Vlastně, hej. Blbci, to tam není normálně. Dokonce teda tam ta zem byla na chvíli vidět, pozri se, totálna placka, vidíš to tam? Speciální efekty. Ty vole. To je hrozný, to mě uráží tohle. Nechápem, jak tolko lidí se může dát nechat takto nachytat. Hej, mamička! Doufám, že taky není tvoje. Boy? Girl? Girl? Who wants a boy? Dovol. To bylo nechutné. That's the same thing my mother said. Until she had you, I guess. No, I'm not. No, she actually kept saying it until the day she died. That's why I want to have a girl. Ty vole, čo má tato ženská proti mužom? To je jaká zapálená feministka, rozjebil. Znáš to, 70. léta, to byly jiný doby, Frankie. My wife and I had a boy, and her belly looked just like yours. Well, you're wrong, cause I talked to my fortune teller. Víš, co je nejhorší? Když je někdo tlustej a ty to nevíš a zeptáš se, jestli čeká holčičku nebo chlapečka. Uvědomuj si vůbec váš rozhovor. Tvoj typek hovorí, že podle tvaru brucha je to chlapec a ona hovorí, že podle dva večky je to děvča. Dva idioti. Excuse me, ma'am. My wife just had a baby. Takhle to nefunguje. Carol, we're ready. Right, just follow me, sir. Thank you. Hej, má velkou obrazovku, ta je důležitá. Ale víš, co je zvláštní, že jsme uprchlíci, který hledají po celém státu, ale musí to být v novinách na každém kroku, ale nepozná tě ta sestřička podle jména. Hey, policajt nás poznal a viděl jsi, jak dopadl. Come on, Leo. Jako pravda, no. Sestřička by mala těž monokel. Možná je chytřejší, než si myslíme, no. Hey Carol. Oh, malý Frankie. You okay? I'm fine. Vincent, what are you doing here? Shit. She's my daughter too. This is Leo. It's nice to meet you, ma'am. Spoluviník. Yeah. Baby girl, huh? I'll leave you guys alone. I'll be waiting outside. Yeah. And congrats, by the way. Koukám, že Leo na tyhle sladěrny moc není, no. Víš, co budou její první slova? Ué, já s Tomíkem nechci nahrávat Far Cry. Ué. Presně. Já mám přečtenýho jako knihu. Se mi líbí tyhle části, kde jsou každý, ne, kde je každý hráč na jiném místě.
Tam si mal něco s kartami, že throw cards. Hnedka na to mrknu. Nejdřív musím ukrát drogy. Počkej, poriadně to tam ujeb. Počkej, odsaď mě to nenechá. Víš, co je sranda? Já nějak chci vidět sebe! Zrovna když jsem chcel povedat, že radšej sledujem těba jako seba. Mě nezajímá tohle malý goblin. To je tvůj goblin. You know, I miss you. Vincent, please. I love you so much. Mom. I just have to finish this. You have to trust me. Carol. What do you want me to say? I just want you to trust me, okay? Things will be different. You keep saying that, but you're gonna get yourself killed. I can't live with that. I'm not gonna let that happen. I promise. You have to trust me, Carol. Frenku, uvědomuj si, že ať se stane cokoliv, tak na konci hry aspoň jeden z nás musí chcípnout. Po tom, ale co řekl tohle. To je bullshit. To je happy ending. Ale toto nebude happy ending. Je možný, že ta... Zrazil toho policajtovi zuby. Je možný, že ta sestřička skutečně byla chytřejší, než jsme čekali. Ej, shit. Ne, on nás ten cholerik dole spoznal. Ksi nejsem jistý, jestli budeme karty házet ještě. To bylo rychle. To bylo hodně rychlý. Ty tam máš požární východ, takže já hádám, že svoji cestu už máš. Jenom nevím, kudy poběžím já. Hele, Franku, tam nalevo je srdce, to je to, co ty nemáš, tak se pouč. Já jsem zvědavý. Či pojedeme cez nějaký operační sál, to by bylo cool. Tak tvoje sestra pohlídá malýho a my jdeme. Počkej, jaká sestra, nebyla to donedávna moje mama? Franku, ono to může být cokoliv, co si přeješ, že by to bylo. Jak se hovorí, incest je vincest. Tak jako, hej, ty teď hraješ jenom ty? To je zajímavý, to je poprvé. Proč hrám len já? Teraz pozerám, že je to fakt nějaké divné, hej, kde mám těma, hej. To je zajímavý. Teraz budeš ty. To je zajímavý. Hej, ty změny kamery jsou cool. Tahle hra normálně láme naše očekávání, chlape. OK, teda se budeme podjebávat. Potkni se, potkni se. Já jsem zapomněl v sirky. Co jsi tam pro boha stepoval? Já jsem se chtěl otočit, ale mě to nenechal, já jsem chtěl být vtipnej. Já jsem chtěl vytvořit komedický zlato, nad kterým se naši diváci můžou smát. Na nadcházející léta! Prestan ho obchytkávat. No dovol, já budu dělat, co se mě zachce, Franku. Oh no, to je sexuální občas. To si právě toho policajta hodil z tolkého poschodí a myslím, že si ho zabil. Jsem si celkom jistý, že si ho zabil. Franku, zabili jsme jich 200. Když zabijeme 200 prvního, tak se nic nestane. Já jsem nikoho nezabil, to je falošné obvinění. Ok, kam teda zdrhám prvoha já? Mohli byste vypadnout, páni doktory? Ježiši Kriste! Možná ti to s tím operačním sálem ještě vyjde, chlape. Ježiš, už jsme skoro spolu. To je jako kdyby se tam schovávali ve skříni. No ty, a já jsem těž pozrál, že odkud ten policajt preboha vyletěl, hej. To byla snad nějaká udržbářská kůlnička, nebo tak něco? Osobně si myslím, že on tam čakal minimálně týždeň na takovou příležitost. Ježiš ne, plížení ne. No. Já jsem jako v tanku. Držím ti palce. Držím ti palce, ne? O, děkuju, to mi je teda platný. Upřímně chcem, aby si to posral. Kdybys radši skočil do auta pro bouchačky, ale ne, viď? Počuvaj, já jsem kusok od těma a někde tu poutěkávám na okolí. Ale ne. Tohle není to nejtěžší, co si dovedu představit. A sakra, Franku. Může se vám ptát, čo robí? Víš, jak by si spálil ruce. Upračuj sál! Upračuj sál, chlape! Lol. Tak to jsi to mě žral, hej. Ale dlouho si v něm nepobyl. Můžem se opýtať, prečo operační sál je kúsok od otvorenej výťahovej šachty a evidentně je totálně otvorený na mieste, které je v prerábaním? A pak asi když tam někoho přivezou, aby ho mohli hodit rychle na sál. Ne, viděl si ten operační sál, to vyzeralo, keby ho operovali v garáži, hej. To vypadalo jako divadlo nebo něco, no. OK,
Kriste, pane. Frenku, já se z toho stáhl Super Mario Brothers. Ty vole, ty hraš Tekena, nebo čo? Ale jo, fakt jo, koukej na to! Kámo, ty hraš fakt Tekken, to si robíš kozy! Round one, fight! Akorát troška nám vypadala spojeně, protože mi tu malinko blinkuješ. Já už jsem Far Cry stahování zastavil. Moje vina to není. Dal dobrý finishing boost. To čumíš, viď? Takhle u mě jenom Taliáni, Franku. Tak počkej, někoho zavodnutím nosem. Si robíš kozy, že si... Franku, teď se z toho stalo Left 4 Dead. Kamaráde. Do piči, tak to neprežiju, hej. Je ti jasné, že to neprežiju. Tak pojď. Tak pojď, kamaráde, koukej, jak se bojí. Já jsem na něj chtěl počkat, ale... On nechtěl počkat na mě. Trošička zabugoval. Franku, pomoc. Já ti asi ťažko pomůžem. Asi jo, no, když tady nejseš, dává to smysl. Já utíkám! Padápa, padápa, padápa! Ok, budem mať aj Tekken sekvenciu. Asi čekám, ne. Že budeš mít nějakou sekvenci při nejmenším. Počkej, čo já budu dělat plíženíčko, do prdele. Yep. Oh, fuck. Užij si to, co jsem si užil já. Ok, tu máme něco. Otvor to okno. Ježiši Kriste, ne. To si robíš kozy. Já mám strach svý šok. Já jsem tak stupidný. Já myslím, že naši stupiditu značně podceňují. Nevypadá tvoje postava moc značně. Cože? My se pýtali, či jsem o ventilácii, jsem tam, jasné. Jo, já se můžem hýbat, to jsem si ani nevšiml. Problém je, že oni půjdou tím směrem, kde jsem byl já, víš? Počkej, čo? Jo, ty rebrík! Sneaky motherfucker. No však počkej, tam budou další cajti. Shit. Ečko? Ježiš, já to fakt vykopnem! Čo jsem retard? Se mně líbí, jak chvilku se plížíš a potom ničíš okna o hlasitosti 20 výbuchů atomovky. Asi tak nějak. Ty se s tím furt mlátíš, jo? Čau, Franku, už jsem tady. Ježiš Kriste. Ah, sakra. Tohle je moc velká zodpovědnost. Jap. Jsem zvědavý, jak si to vybereš, hej. Tohle, já je nechci zastřelit. Tak ono to by bylo, myslím, docela osudové, protože by začali střílet. No právě, protože zabiješ možná jednoho, že jo, ale... Co když varovně vystřelím tady do postele? To je ono. Jo, ale ty jsi dobrý. Ale měl jsem nutkání střelit, to ti teda povím. Ale tak tomu verím. Káž a teraz budem já. Já se z monitor, lol. To byla cool transition. Oh crap. Damn. Prdele. Shit! Za recepci. Všade. Sedni si na lavičku. Jasné, vím, ticho. Třískni se do nosu, ať ti teče krev. To je super nápadný. Kousni se do jazyka. Zakašli. Takhle zvracím, když si uvědomím, že se mnou nechceš hrát Far Cry 5. My a nebezpečný nikdy. My jsme andílci. My jsme nebezpeční, ale tak sami pre seba. Víc než pro to okolí. A krep. Ježiš, ne! Bože, tohle je takový strašný problém. Jsou to debili. No, jako jo, no, ale měl jste na mále. Easy. Ona si těší, mne ta sestřička, sleduj. Protože ona má taky ukazatel, jako ty poldové. To je to, co mě děsí. A už utěkám. Teraz mám hlavné uči. Počínáš, to bylo úplně jasné, že budu v těch dverách. Úplně totálně jasné.
Ježiš! Jsi normální! Ne, ne, můj charakter je oficiálně kokot. Jak říkám, nebezpečí sami pro sebe. Bože, ty stále se ťahá s tým policajtem. Brinku, mám tady situaci. Ostrá ten zámok. Zámok! Tak je ono! Come on, let's go. Tak jsem se pokusil! Brinku, nezapomeň na mě! Damn, I need to help. Bouchačky v autě. Ne, nejde jsme k autu, sorry, jako. V autě máme bouchačky. Jdem, dobré. Ty vole, vážně tu budeme zabíjet policajtu teraz, alebo čo? Brinku, ty děláš jako kdyby to bylo poprvé. Ale to je pravda. Kámo, dobré tě dostali, hej. Ty je budeš následovat. Co si robíš, kozy? Jo, hraješ jenom ty. Alebo jich zrazím. Brinku, osvoboď mě! Ta rampa mu skoro urazila hlavu. Kriste, pane. Vidíš toho černochastý pohledu, že what? No já se mu ani nedivím popravdě. Frenko, oni mě popravujou. Tento čo tu tancuje, alebo čo, hej? Já jsem vězeň ve Stalingradu. Kamaráde, pohni si. A co tady, vole? Jsem pospřelen, Frenku! Snažím se. Ježíš Maria, doufám, že nebudem muset zdrhat. Jo, budem muset zdrhat, fuck me. Jak jinak? Proč máme tendenci skákat z autem z každého vyššího města? Já nevím, asi jsme si toho dobrodružství a nebezpečí ještě neužili dost. Dobré, nebudem muset řádit, chvala bohu. Dva pitomci, no to se ještě uvidí. Nevíš, co bude následující scéna. No, tak to já to doufám, že nebudem muset. Oh, a bohu. Vypadá to dobře pro tebe. Yeah, kind of sure. Come on, man. You know I'm not a fan of heights. Don't worry. Emily's a great pilot. She was practically born on a plane. Teď budeme v tom letadle. I když zevnitř vypadalo větší. No ale tak to už se asi blížíme pomaly ještě k finále, no. Působí to tak, že jo, že to, co bude po tom letadle, je finální akt, no. You too. So, you're a friend, I guess? Yeah. I hear you're a good pilot. Well, I don't know about that, but thanks. Okay. Emily, does this thing fly? What, does it look like a fucking bike? Of course it flies. Where are we going? Mexico. Mexico? You gotta be kidding me, that's way too far. Víte, vedlejší stát. I'm not flying to Mexico. Emily. You know možná jsme někde při Kanadě, že já vím. If you want to go to Mexico, you're gonna have to pay me way more than good. We'll pay you double. Just take us there. Double, huh? You good for that, Vince? Yeah, yeah. Where are you going? Where do you think? Mexico. Ale víš co? Na někoho ty prachy asi stačí. Ženská je businesswoman. Co mě líbí, jak má krátký vlasy, protože rendrování těch dlouhých je složitý. Krásná odstřelovačka. Myslíš, že ho ještě bolí to koleno, jak jsem ho do něj střelil? Myslím, že za chvilku ho už určitě bolet nebude. What are you thinking? We need more men. He's coming. Got it. Oye, Juan, dime jefe, necesitamos más hombres. Ya, dale, ¿cuántos? Todos. Todos. Pero qué pasa? No preguntes tanto, hazlo nomás. Wait, what? No. Už ho nebolí, no, máš pravdu. Op, asi mal vydržet ten náš výsluch. To teda. Hey. Here you go. Ale jak tě pozná, tak ty bys si ho tam zabil. Jako asi jo, buďme upřímní. You ready? Yeah, I just need to fill her up. Help me out. Já nemyslím, to jsou neprůstřelné vesty, nebo jenom nějaký bazmeky na šroubováky. Počká, to je, tu budeme muset ještě pomáhat, jo? Tak znáš tuhle hru. What do you think? Is this a good landing spot?
Let me see. Yeah, but it's gonna be a long walk through a dense jungle. That's fine. You could also parachute down here. That would get you way closer. No thanks. I'm not good with heights. Whatever you want. Wait, Emily. Do you have parachutes here? I do. Hell no, Vincent. You crazy? You know how much time that would save us? I don't care. I haven't even seen a parachute before. It's not that hard. You just pull a cord. Right, Emily? Well, jsem si celkem jistý, že to není tak jednoduché. Ty to budeš mít lehký, ale já budu muset zabraňovat, aby nedostal infarkt. Ty vole, já chcem parašut. Let's go. Oh, shit. All right. I mean, how hard can it be, right? Don't worry. You'll figure it out. I'm gonna wait down. Když tak přistanu na svůj nos a to zmírní pád. To je pravda, hej. To je zjištělný. A kotlety, licou si mě dají aerodynamičnost. What? No, whatever. Just show me the basics. I got this. Good. Emily, I'll handle the fuel. All right. Dá si tutoriálik? Sorry, that's just it's coming with. Just get it on the plane, okay? Got it. To máš svoje dítě. Tady to jsem ukradl z nemocnice. Get Emily logbook, turn off fuel, open hangar door. Ne, zbytočné, to už jsme mali. Franku, ty moc rašuješ. Franku, tohle není speedrun. Počkáď, já mám logbook. Kde jsi vlastně? Hadej. Já tu jsi, aha. Koukej na to, chlape. To čumíš, viď? Takovýhle umí jenom Tomík. Ty vole. Já mám jiný pohled jak ty, to je bullshit. Není, to jsou výmluvy. Je. To jsou výhovorky. Frnku, umyvadlo, hele, to neznáš. Počkat, střed je zavězek 20? Střed je 50. On si vždycky myslel, že střed není úplně největší. Ne, není, protože můžeš mít 3x20. Ale musíš do toho malého kroužku, do toho vnějšího kroužku, jakoby. No, tam do té malé červené nad tím, to ti dá 60. Jo, tak. Já už jsem šipky nehrál strašně dlouho, ty vole. Já taky ne. To jsem si já jsem si vždycky házel po kamarádech. Proto už žádný kamarády nemám, víš? Připomeň mi, že s tebou nemám být nikdy kamarád. Víš co, dobře bys udělal. Oh, look at this shit, son. Ježíš, vymlátí si przu toho quick time eventu. No, je tomu ver, ideme si dát, hej. Teďka to je ještě pohodička, no. Kamaráde. Kamaráde. Ty vole, toto bude masakr. Toto bude masakr. Uši, toto je troška těžší, hej, než jen to tam. Nej 15. Kamará, toto nedám asi 15, toto je traš těžší, než to tam předtím. To je tak dej 10. Ty vole, tuto už mi... Oh, fuck me. Come on, já se celý trasem. Come on, 10, please, aspoň 10. 10 bys mohl dát, ale. To nevím, či dám 10, kámo. To já se vůbec nevím pohnout, ještě počkej. Bude tě to stát klávesnici, ale zkus to. Zkušám jiný prst? Ne, hej. Kámo, vůbec. Vůbec. Já koukám, vůbec. Že se to nedá nehnout. On kusok! Ne, to nedáme. Ale snaha tam byla. Ty boga. Dobrý to pokus. Leo, look what I found. Let's play. Kde seš? Grenade Brothers. Kde seš? Co je prvo Grenade Brothers? Jak se to hrá? Yeah, let's play. I'll beat the shit out of you. The hell you won't. Oh, what? Jo, vybouknu si, Franku, jo, jump, tak. Kam se hrabe Far Cry 5? Myslím, že právě jsme našli. Hru roku 2018. Nope. Oh, fuck. Nice. Yes. Sakra. Kamaráde. Proč vypadáme jako kalhoty? Poser to! Kdyby jsme v reále stáli vedle sebe, tak teďka do tebe bouchnu, ať to zmrvíš. Shit.
Já jsem levej na tohle. Shit! Já na rozdíl od tebe myslím na to, jak budeme skákat do Mexika. Oh fuck. Ticho, napětí. Oh, mamma mia! Come on! What the fuck? Tak se mi to líbí. To je hardcore. On je to viac hardcore, než jsem si myslel. Come on. Poser to. Ne! Ty vole, to byl pěkný ťah toto. Huh. Ty vole, to byla pěkná finta, hej. Huh. No, to je toho. Já to potřebuji na druhou stranu! Na druhou poser stranu! Poser to! Poser to! Tak teď už si prej pinkám asi jenom já, nebo já nevím. To je ono, ještě dvakrát, Franku, ještě dvakrát. Crap. Ještě jednou. Let's go, Franku, let's go! To ani nevím, jak se ti povedlo. Ani já. Ani já. No tak. Semifinále, to je ono, Franku! Dej lidu, co lid chce! Aspoň raz. Hej, vyzkoušaj si to? No... Co se dá vyčítaš 10? Mám jo. Vyzkoušaj, no. Jako já jsem fakt na tu devinu se nevěděl dostať. Ale možno, že dneska nemám rozcvičené prsty. Vždyť jsi hrál Far Cry celý den. Ale hovno, v práci jsem bol. A tam si hrál Far Cry na ledničce. No, opäť. Ono to je těžký už při těch 6 teda. 7. 8. 9. Ty vogo, ale jdeš. To je docela masakrála teda. Ti hovorím, hej. A na 9 teraz, hej. Jo, gamepad je lepšie. Piči. Ani nevíš, jak moc to bolí. Problém je, že nemůžeš přestat ani na vteřinu, protože tě to vyrasetuje! Franku! Ty vole, ta nevina je hardcore! Nasrat! Ta snaha! To je nářez. No já ti hovorím na tu devinu, je to OP jak prasa, hej. Už si nemůžu dočkat, až na YouTube bude video, jak někdo dal 50. Normálně se mě z toho motá hlava. Jako teoreticky s mojou myšou by se to dalo ujebať, protože já si na myš viem za sekundu nastavit, koľko klikov chcem, že jo? Tomu se říká čítování, Franku. To je pro lidi, jako seš ty. Jasné, hej. Keď nevieš vyhrát normálně, tak čítuj, to je úplný základ. Tak. Aspoň, že se přiznáš. Ty vole, vytopím je to tu. Ona ti troška hygieny neuškodí. Ty se tam mezi tím koupe, já budu dělat to obtížný. Ne, ty spustí. Jo. Tak stejně tady už je něco dělat. Počkej, tohle tu máš ještě kanceláriu, v té jsem ještě nebyl. Já jo, nic tam není. Ne. Můžeš se tam napít. A můžeš se podívat na článek z Vietnamu, no. A do lidnice můžeš jít, tak něco málo tady je. Ok, otvor tu druhou bránu mezi tím, jak já tu vypijem chladničku. Ok, už běžím. Co tu máme? Můj chlápek vzal sendvič a zahodil ho. Tak proto tam ten sendvič není, už chápem. On je, ale on je úplně vzadu v ledničce. On ho hodil dozadu. Ještě se tam mohl napít. Uii, tady to napustí? Hej, mi napustí on, jo? Nemyslím si, no. Tak ne. Svoboda ještě musí počkat. Já no, ti dobré. Uletím, já ti uletím. S Bohem, Franku, měj se, bylo mě potěšením. Hej, doufám, že jsi se mezi časem naučil. Že jsi se mezi časem naučil, jak ovládat ten parašut. Jo, je to jasný, jak těžký to může být. Jak těžký to může být, no tak. Rozpleštíš. Musím říct, že to letadlo zevnitř vypadá, ale že je větší teda. Jdeme do Mexika. Mexiko. To je někde vedle Slovenska, ne? Jo, kusok tuto.